Takže nazdar lidičky, já vás tady všechny vítám u videa po skoro 4-5 letech bych řekl na tomhle kanále. Rozhodl jsem se, že něco natočím, uvidím podle zhlédnutí, jak to budete, jestli to budete vůbec komentovat, či lajkovat, dislajkovat, uvidím na ohlasy, počkám si na ně. Teďka jsem využil jsem toho, že vlastně přišel nový server S30. Jak vidíte, samozřejmě zapojil jsem se trošku. Toto není moc hezké číslo, tady 0, ale co už. S30 488, 46 level. Samozřejmě, když se podívám do své slávy, tak to první dva nemůžeme ani počítat, protože toto je prostě zvěrstvo. Demonko. Postava, no, elíky nějaký jsou, Biky taky na chvilku vydrží. Něco tady padlo samozřejmě, nějaký epiky se soketem, ale nejsou volby zatím na to. Třeba do toho drávkám. Ještě nemám kováře, abych mohl těžit zpátky tento drávkám. Můžeme někoho šupnout v aréně, uvidíme, koho nám to dá. Na válečníka. Hodně silný chlapec. Nevadí. Už od začátku jakoby serveru se snažím si držet nějakou pozici a ta pozice je furt stejná, je to 400 až 500, no. Furt, jak vidíte, lepší než 97,69% hráčů v polovičce. Podzemí, jak jsme na tom. První podzemí vyčištěný, druhý podzemí tam mám Sukuba. To level asi 56. Zde je 54. To je ten Stevie Holmek. Ten jakoby by šel vyklikat, kdyby byly houby. A tady vlastně Pirátem nebo za tam si 58, takže ten ještě bude chvilku trvat. No nic, určitě mi napište, jestli byste chtěli vidět i další pokračování, až doby houby, nějaké klikání podzemí a tak dále. No, já se budu těšit na vaše komentáře a ohlasy. Zatím se mějte. Čau.